Střediska ambulantní péče lze navštívit v případech lehčích onemocnění nebo zdravotních potíží, které nevyžadují okamžitou lékařskou pomoc, jako je například kašel, zánět průdušek, horečka, bolest v krku nebo bolest hlavy. Oddělení pro ošetření drobných úrazů se zabývá ošetřením řezných ran, bodnutí nebo štípnutí hmyzem, podvrknutých kloubů či poraněných svalů nebo kostí. Některá oddělení pro ošetření drobných úrazů mají také k dispozici rentgen. V Lidzu jsou dvě oddělení pro ošetření drobných úrazů a jedno středisko ambulantní péče. Jestliže potřebujete lékařské ošetření nebo radu v situaci, která nevyžaduje návštěvu pohotovosti, navštivte oddělení pro ošetření drobných úrazů nebo středisko ambulantní péče v místě bydliště. Přišel jsem do střediska ambulantní péče, neboť mě už asi 4 nebo 5 dní trápí kašel a chci poradit s léčbou. Dobrý den, jsem sestra Helena, jedna z asistentek lékaře. Mohu si nejprve ověřit některé vaše údaje? Obvykle netrpíte žádnými zdravotními problémy? Ne. Berete na něco pravidelně nějaké léky? Ne. A máte na něco alergie? Ne. Pracujete? Ano. A co děláte? Pracuji ve škole jako učitel. Na základní nebo na střední? Na základní. Kouříte? Ne, přestal jsem. Kdy jste přestal? Je tomu asi 9 měsíců. A s jakým problémem jste dnes přišel? Už asi 3 nebo 4 dny hrozně kašlu, pořád vykašlávám zelené hliny, což mě tak trochu znepokojuje a jenom chci zjistit, co se mnou vlastně je. A teče vám také z nosu? Ani ne, možná tak trošku. A horečky máte? Ano, trochu jo. A co na to užíváte? Zatím jsem si bral paracetamol a ibuprofen. A kdy jste si naposledy vzal lék? Asi před 3 hodinami. Říkal jste, že vykašláváte zelené hliny. Je v nich nějaká krev? Ne. A trpíte dýchavičností? Někdy ano, když kašlu nebo delší dobu jdu. A bolí vás na prsou, i když nekašlete? Ne. Nějaké potíže při jídle či pití? Ne. Bolí vás v krku? Nijak moc zvlášť. Bolesti v uších? Ne. Tak kdybyste si prosím sundal bundu, abych vás mohla vyšetřit. Takže při poslechu plic jsem zjistila určité chrčení ve střední části na levé straně, což by poukazovalo na infekci. Teplotu momentálně nemáte, ale samozřejmě jste si předtím vzal paracetamol a ibuprofen. Myslím tedy, že vám nasadíme léčbu antibiotiky. Jste alergický na penicilin? Ne. Antibiotika, která vám předepíšu, budete užívat 5 dní a budete brát 1 tabletu 3x denně. První si vezměte hned. Jakmile si ji vyzvednete, pijte dostatečné množství tekutin a pokud budete třeba, berte dál i paracetamol a ibuprofen. Můžete také zkusit například inhalovat nebo pít čaj s medem a citronem. Pokud se vám po dobrání antibiotik neuleví, tak si prosím dojděte k vašemu praktickému lékaři. Pokud by se vám ale přitížilo, můžete zavolat na linku 111, kde vám poradí mimo ordinační dobu, nebo přijít zpět sem na středisko ambulantní péče. Pokud začnete vykašlávat hliny z krví, budete trpět těžkou dušností nebo bolestmi na hrudi, které nejsou spojené s kašláním, bude nutné urgentně vyhledat lékaře a zřejmě budete muset zajet na pohotovost. Chcete se na něco zeptat? Ne, to je v pořádku. Tak dobře, mějte se. Děkuji.